Nacházíme se zde v areálu zemského hřebčince Písku, který je národní kulturní památkou. Založen byl na popud Marie Terezie a Josefa II., který chtěli zušlechtit chov, který neodpovídal standardům tehdejší rakousko-uherské monarchie, a tento úkol přetrval až dodnes. Kromě šlechtění koní se zabýváme také odchovem chladnokrevných a teplokrevných hřebečků, dále prodejem koní, výcvikem mladých koní. Základem toho, aby hříbátka byly v pohodě, tak se snažíme mít, aby měly dostatek pohybu, prostoru, kvalitního krmení a dobrý péče. Po odstavu vznikají různé problémy vlastně trávicí u hříbátek, když jsou odstavený od svých maminek, takže se snažíme tím předcházet různýma doplňkovými krmivama nebo probiotikama, který vlastně podporují trávení a snižují zažívací problémy koní. Takže určitě bych probiotika doporučila i jiným chovatelům. Měli jsme zde vynikajícího plemeníka 1053 Gidamzon, který byl po trojnásobné operaci tenkého střeva a neustále měl potíže se zažíváním, a snažili jsme se mu zajistit prvotřídní péči. Toho dne vznikla i myšlenka použít probiotika i pro tohoto hřebce a zlepšit jeho trávení. Po dohodě s veterinárním lékařem jsme hřebci aplikovali tyto probiotika a nyní jsme pozorovali stav tohoto hřebce, jestli nastane zlepšení či ne. Při aplikaci probiotik bylo nádherně vidět při každodenní návštěvě stáje zlepšení kondičního stavu hřebce a jeho radost ze života. Naší krevnou dávku pro hříbata z větší části tvoří mačkaný oves, přidávají se doplňkové granule, minerály, a už třetím rokem používáme probiotika Fauna Equi. Důležité je to pro tyto mladé hříbata, protože nám přicházejí po odstavu a tímto zajišťujeme pohodu těch hříbat. Přínosem pro nás určitě bylo používání těchto probiotik, kdy jsem si vyzkoušel to, když jsme ty přípravky podávali nově naskladěným hříbatům. Takže jsme v podstatě vymítili veškeré zažívací problémy, vymítili jsme koliky a hříbata se těšili dobrému zdraví a dobrému růstu. Z mých vlastních zkušeností si myslím, že je probiotika určitě důležité používat, kdy vlastně tomu koni tímto zajistíte nějakou pohodu. Je to dobré i proti stresu při zatížení těchto koní. A myslím si, že určitě bych tento přípravek doporučil.